Salam alaikum z Egypta. My tento blog dneska si budeme hovořit o Egyptě jako o všech našich egyptských destinacích. Takže zde máme Hurgádu, máme zde Marsa Alam, to jsou vlastně destinace, které jsou u Rudého moře a poté se přesuneme na sever, na pobřeží Středozemního moře, do naší letní destinace, do destinace Marsa Matruh. Takže my začínáme dneska teďkom Hurgádou. Jak jistě víte, Hurgáda je z Egypta jednou z nejstarších destinací v prodeji. Je to letovisko u Středozemního moře a je to velmi oblíbené celoroční letovisko, nejenom v zimních měsících, ale i v letních měsících. Je to letovisko, které má výhodnou polohu, zejména protože to je nějaký necelý 4 hodinky od České a Slovenské republiky, takže není to daleko i třeba pro rodiny s dětmi. My do Egypta lítáme hlavně z Prahy a z Bratislavy, jinak potom samozřejmě přes léto a v období i jarních prázdnin máme takové ty regionální letiště, takže to vždycky najdete v Resabí, jaké máme aktuální odletové města. Jinak my lítáme na zatím pravidelných linkách s leteckou společností SmartWings Air Cairo a mělo by to tak být jak přes zimní, tak přes letní období. Destinace Hurgáda, co bych k ní řekla jako k celku? Tak je to destinace, která skloubí nejenom pobytový zájezd, to znamená, že si můžete vybrat hotely buď na té jižní části, jako je oblast Senza. Mezi ty hotely patří naše hotely Aladin, Jasmín, všechny ty Titaniky. Je to z toho důvodu, proč já tady upřednostňuji tuto oblast jižní Hurgády neboli Senzo, protože zde jsou krásné pozvolné pláže, takže u každého hotelu můžete využít koupání každý den, jak v letních, tak v zimních měsících. A hlavně večer, třeba v těch zimních měsících, kdy to sluníčko zapadá kolem té 4:30, 5:00, v létě je to potom okolo té 7 hodiny, tak můžete vyjít do města. Nepotřebujete k tomu žádný taxík, nepotřebujete Uber, nepotřebujete nic, prostě vyjdete před jakýkoliv hotel v té oblasti Senza, ještě jednou opakuju, jsou to hlavně ty hotely Aladin, Jasmín, Titaniky, možný je i potom třeba hotel Merkur, nebo kdybyste se trošku přiblížili potom buď Uberem, tam už je potřeba Uber, tak je to i hotel Coral Beach, který máme znovu v naší nabídce. Tak v této oblasti vlastně je nákupní centrum, který se jmenuje Senzo. U Senza je potom spousta obchůdků, kavárniček, takže můžete si tam sednout i třeba na vodní dýmku, na nějaký ten fresh juice, protože samozřejmě Egypt je známý tím, že se tam vlastně pěstuje mango, jahody, guava, to je něco jako naše hruška, datle, takže můžete využít všechno toto ovoce na různé ty čerstvé fresh juicy. Někdy samozřejmě, když narazíte na ty měsíce, kdy zrovna je sezona, tak je máte i na hotelu. Jenom v Egyptě je to takové zvláštní, že třeba v období února až dubna je sezona jahod. Jo? Je to vždycky předsunuté oproti té naší sezóně, tak vždycky nezapomeňte klientům říkat, že když třeba v létě my máme sezónu melounů někdy červenec, srpen, tak v Egyptě už je to třeba květen a červen. Je to vždycky předsunuté, je to z toho důvodu, že třeba je tam více teplo, ty plodniny tam rostou dříve, nemají tam to období zimy, nemusí se to tam dovážet. Ano, třeba ty malé banánky, oni jsou soběstační v tom, že si to tam můžou produkovat, takže třeba i ta sezónnost těch banánů, datlí, hroznového vína se může i během roku opakovat. Co se nejvíce opakuje, tak to je mango, takže určitě různé ty fresh juicy a samozřejmě vodní dýmka, ať čistá, nebo potom s různými příchutěmi, to všechno najdete v těch místních kavárničkách. A je to bezpečné, protože samozřejmě ty kavárničky jsou zvyklé na turisty,
takže je to bezpečné, jenom na co si třeba trošičku dávat bacha je led, ale není to z toho důvodu, že by to dělali z nějaké té vody z Nilu, ale třeba v těch letních měsících, když to tělo je rozpařené celý den na sluníčku a dáte si potom led, tak samozřejmě naše střeva to moc nedávají a můžete mít tu místní, jak se tomu říká, faraonovu pomstu. Jinak, co ještě můžete v Hurghadě navštívit, tak buď s našimi průvodci a delegáty, můžete se vydat do města, do Hurghady na takzvanou City Tour, kde uvidíte určitě krásnou mešitu v centru, v přístavu, v Maríně, nebo můžete se tam vydat i sami. Je krásná mešita, novodobá, moderní. Je tam možný i vstup, samozřejmě, pokud se netrefíte zrovna do jedné z 5 modliteb za den. Takže určitě doporučuji, kromě pátka. Ano, v pátek víte, že v Egyptě mají víkend, oni začínají, nebo jejich víkend je v pátek, takže v pátek moc nedoporučuji třeba během odpoledne se vydat do té mešity, ale zase na večer už je to v pohodě, protože večer všechny ty rodiny chodí ven, takže zase uvidíte ten místní egyptský kolorit. Takže jenom nezapomenout si vzít třeba ženy nějaký šátek, určitě ne šortky a tílečko, protože vstup do mešity musí mít žena zakrytá ramena a musí mít sukni nebo kalhoty pod kolena. Jinak nezapomenout zout se před mešitou a můžete se podívat, koho to zajímá a láká a třeba je v islámské zemi poprvé, tak se můžete jít podívat do mešity, můžete si projít tu Marínu, ten přístav, zase jsou tam obchůdky, jsou tam ty kavárničky, takže určitě to stojí za to. Schválně říkám kavárničky, neříkám bary, protože, jak jistě víte, tak Egypt je muslimská země. Je pravda, že třeba v Hurghadě spousta těch restaurací prodává lokální pivo a víno, ale pokud byste chtěli nějaký tvrdší alkohol, tak ten samozřejmě klienti musí využít na svém hotelu, který je tomu přizpůsobený, proto v Egyptě máme 100% all inclusive, protože právě ty alkoholické nápoje se neprodávají mimo rezorty. Samozřejmě, když pak byste šli do nějakého večerního baru, jako je třeba Papas nebo na Marínu, tak tam různé ty míchané nápoje jako Cuba Libre nebo nějaké tyhle ty sladší míchané nápoje seženete, ale samozřejmě cenově je to trošičku dražší a já si myslím, že za mě je to zbytečné, to můžete pít doma, ale vyzkoušet si třeba čerstvý fris datlí, nebo co je velmi oblíbený třeba v zimních měsících je čaj s egyptskou mátou, nebo samozřejmě typický pro Egypt je ibiškový čaj, takže v létě ho tam všichni pijí studený, v zimě potom teplý, takže to můžou všechno využít. Také v Hurghadě můžete vyrazit s námi na různé ostrovy, jako je Giftun, Orange, Mahmeja, kde samozřejmě nezapomenout si vzít šnorchlovací vybavení a můžete krásně šnorchlovat a vidět faunu a floru podmořského světa. Jenom nezapomeňte, že v Hurghadě to pobřeží je jedno z nejstarších, takže většinou to pobřeží u těch hotelů je písečné. Jo, u Aladinu je krásná pláž, třeba hotel Merkur, anebo potom hotely, když půjdete do centra, jsou to sice trošičku jakoby kvalitou, ne 5 hvězdy, jsou to 4 hvězdičky, ale pro klienty, kteří chtějí být úplně v centru, chtějí prostě jít do Maríny, chtějí být blízko od letiště, chtějí si prostě užít ten místní kolorit, tak já třeba doporučuji hotel Minamark nebo Regina, to je úplně v centrum Sakaly. Tam vyjdete ven a prostě ten místní kolorit, ty mikrobusky, troubení, ten místní život, kde se potom jakoby scházejí místní, tak to všechno je vidět tam a hlavně jsou tam krásné pláže s pískem, není tam možnost zaznamenat ani příliv, odliv a jsou to jedny z těch jako nejstarších pláží v Hurghadě, protože samozřejmě Hurghada byla kdysi rybářskou oblastí, potom se přeměnila v nějakých těch 80., 90. na turistické město a ještě bylo dovoleno ty pláže upravovat. Ty modernější hotely, jako je potom třeba už Revaj, nebo ty další hotely, jako je třeba Salm Hashish,
Safaga, tak ty už musí jakoby udržet to pobřežní podlaží. Takže když je někde korálový útes u břehu, tak oni ho nesmí poničit. Jsou tam na to velké kontroly z Ministerstva životního prostředí a proto se třeba musí stavět mola. Takže určitě Hurgáda jako taková je ještě taková ta stará, typická pobřežní destinace, kde máte hned u hotelu pláž. Samozřejmě jsou i některé hotely, jako jsou třeba Titaniky nebo Pik Albatrosy, kde máte i molo. To už jsou ty modernější hotely, samozřejmě jsou to všechno 5 hvězdy, all inclusive, takže určitě i klienti neprohloupí, když třeba si vyberou nějaký hotel z této nabídky. My v Čedoku máme naši klientelu, která se hodně teďkom otevřela hotelům Jazz. O tom budu povídat i později, hlavně v Marsa Matruh. Takže máme v nabídce nejenom v Hurgádě, ale i potom třeba v Marsa Alam a samozřejmě v Marsa Matruh hotely skupiny Jazz, které samozřejmě kvalita cena. Jo, ale jak říkám, pokud by klienti opravdu přišli, že mají zájem o nějaký cenově dostupný hotel, nic neprohloupíte, když jim nabídnete i třeba hotel Minamark, hotel Reginu, za mě jistota potom na severu u oblasti Elgony je moc hezký malý hotel a nevadí, že to je 4, hotel Palm Beach, má krásnou bílou písečnou pláž, je zrenovovaný, dobře tam vaří, sice je to od letiště nějakých 30-40 minut, ale také stojí za to a pokud by byl cenově pro klienty dostupný, tak myslím si, že není vůbec o čem mluvit. Také když se vydáte z Hurgády na nějaký fakultativní výlet, tak Hurgáda má i velmi dobrý strategický point. Je to v tom, že to máte nějakých 250 kilometrů do Luxoru, takže celodenní výlet do Luxoru určitě nutností. Je to s českým průvodcem a vidíte vlastně celý ten jižní Egypt. Máte tam i projížďku po řece Nil, takže uvidíte i ten život na Nilu, navštívíte východní, západní část, na západní části, kde sluníčko zapadá, takže to známe údolí králů, tam se navštíví vždycky většinou 3 hrobky jsou v ceně, pak tam máte ten krásný zádušní chrám královny Hatšepsut, plavba po Nilu, je tam oběd a odpoledne potom s českým průvodcem si projdete zádušní chrám v Karnaku. Je to na celý den, počítejte, že to je od nějaké té 5., 6. hodiny návrat kolem potom 9. večer, ale určitě to stojí za to, protože třeba z Marsa Matruh se tam nepodíváte, z Marsa Alam je to potom delší. A kdo by chtěl do Káhiry, tak Hurgáda je také jedno ze strategických míst do Káhiry a to nemusíte ani letecky, můžete vyloženě autobusem. Tam už je to trošku delší, je to nějakých 450-500 kilometrů, ale když by si třeba klienti vybrali ten sever Hurgády, jako je třeba hotel Palm Beach, nebo i to centrum Minamark, Regina, maximálně ještě ten Aladin, kdy se pak jede obchvatem na to seřadiště a vyjíždí se kolem 2. hodiny v noci do Káhiry. Dá se to, jsou to pohodlné autobusy, je to s českým průvodcem a v současné době je o Káhiru velký zájem a to je z toho důvodu, že už se nejezdí do té staré části Káhiry na náměstí Tahrir do muzea. To bylo takové to růžové obrovské muzeum, kde byly všechny ty exponáty natlačené v jednom. Klienti už teď to mají mnohem pohodlnější, jezdí se do Gízy, kde se navštíví GEM, to znamená to nové egyptské muzeum, které postavili a vymysleli, nebo byl to vlastně irský projekt. Egypťané, když vkládali každou tu sochu, každý ten artefakt, sargofág od té obrovské zádušní lodě, tak vždycky ty artefakty nebo ty památky opravili nejdříve, takže oni je vzali z Tahríru nebo z okolí pyramid, opravili tu danou památku nebo tu danou věc a poté ji teprve umístili do GEMu, takže každá soška, každá prostě věc má své místo, buď volně stojící nebo ve vitríně, takže to opravdu stojí za to, máte to tam klimatizované, jsou tam restaurace, záchody, je to opravdu moc
krásné a luxusní muzeum, takže to stojí za to. A pak přejedete kousíček, necelých 5 minut, jste v Gíze u těch 3 největších pyramid, takže nemusíte absolvovat nějakou hodinku zase z centra do centra, takže ušetříte právě čas na všechny ty památky. Takže to je takový další bonus Hurgády, co určitě navštívit, kdybyste chtěli se vydat s námi do egyptské Hurgády. Samozřejmě také místní gastronomie v Hurgádě, o tom jsem ještě zapomněla také pohovořit. Když třeba si potom vydáte do přístavu, do té maríny, do té mešity, tak u přístavu je potom spoustu i restaurací, kde se dá dát odpolední buď nějaký snack nebo i třeba lehká večeře. Je to jiný, protože samozřejmě je to seafood všechno, takže mořské plody, potom tam máte různé ryby, můžete si tu rybu tam i vybrat a je to hned z přístavu, takže je to čerstvé, oni vám to tam před vámi udělají, můžete si tam prostě dát různé stejky, ať jsou to rybí stejky, nebo ať je to steak z velblouda, takže určitě i ta místní, nejenom nápoje, ale i ta gastronomie právě v té Hurgádě je taková dostupnější, nemusíte se bát ničeho, že byste se najedli venku. Ano, opravdu Hurgáda je frekventované letovisko, spousta klientů tam jezdí třeba jenom do různých apartmánů, nebo si třeba hodně Skandinávci si berou jenom snídaně, protože nejenom, že jezdí na té různé výlety, ale potom třeba i večer si zkusí někde u té maríny nebo na té Sakale dát něco takhle v restauraci. V Hurgádě, v Marsa Alam, v Marsa Matruh se nedá půjčit auto, takže počítejte s tím, že budete muset ty fakultativní výlety vždycky absolvovat organizovaně. Je to i z důvodu bezpečnosti, protože jak jedete do Luxoru, jedete do Káhiry, projíždíte pouští, takže kdyby se vám cokoliv stalo, máte garanta autobus, řidiče, naše DMCčko, máte garanta průvodce, který je s vámi a ty jsou neustále v kontaktu s turistickou policií, oni si předávají lokace těch autobusů, takže je to i z toho důvodu, že opravdu se tam jede hodně kilometrů a kus cesty projíždíte buď pouští, anebo brzo ráno, nebo večer. Takže to je i právě tady, co máme na tom slajdu, ty naše typy v destinaci. Hurgáda je potom také známá tím, že klienti si odtamtud třeba odváží různé ty tabákové věci, takže určitě v Hurgádě volně v těch obchodech nebo v Senzu nebo v metru, v těch supermarketech, kde se prodávají potraviny, tam si můžete nakoupit třeba tabák a cigarety, jenom pozor, pokud budete z Egypta, a to je jedno z jakékoliv části, ať je to Hurgáda, Marsa Alam, Marsa Matruh, přivážet cigarety, protože určitě víte, že cigarety a tabák v Egyptě je velmi laciný, ten tabák je kvalitní, není to nic míchaného, je to opravdu kvalitní egyptský tabák, tak na dospělou osobu můžete přivést do České republiky 1 karton cigaret a 1 karton tabáku. Jo? Na to vždycky klienty upozorňovat. A není to tím, že v Hurgádě nebo v Marsa Alam, v Marsa Matruh na letišti by vás někdo kontroloval. Tam je to úplně jedno. Ale vy potom přijedete třeba do Prahy na letiště nebo přijedete do Brna, do Košic, kamkoliv. A ty celníci už vědí, že přistál Egypt, že přistála Hurgáda, že přistála Marsa Alam, Marsa Matruh a oni dělají namátkové kontroly. Ano, můžou vám říct, prosím, vy jste přiletěli z Hurgády, ano, tak prosím zavazadlo do rentgenu a tam je to všechno vidět. A když jste třeba 2 a máte 2 kartony v kufru, tak je to v pořádku, ale pokud máte víc kartonů, tak už samozřejmě jdete na celní kontrolu a platí klienti potom velká cla. Takže určitě nakoupit cigarety, tabák určitě není problém, ale vždycky, aby třeba když v rodině je 1 kuřák a je to třeba 5členná rodina, tak aby měl maximálně 5 kartonů, protože opravdu může se stát, že potom tady při příletu v Česku, na Slovensku by ho to vyšlo mnohem dráž. My tady máme potom takovou časovou osu do destinace.
Za mě Hurgáda, jak jsem říkala na začátku, je celoroční destinace. Tam bych neviděla v tom problém, kdy se do Egypta vydat nebo do Hurgády vydat. Spíš si říct, co chci vidět. Pokud chci vyloženě jenom válečku, vitamin D, mám prázdniny, potřebuji s dětma do Egypta, tak určitě červenec, srpen, září, nebo i samozřejmě ty jarní prázdniny. Pokud chci vidět památky a samozřejmě chci se u toho i vykoupat, tak tam bych volila období třeba duben, květen, nebo potom říjen, listopad. Pokud si chci užít Vánoce a Silvestr trošku jinak, tak samozřejmě určitě do Egypta také. Každý hotel dělá vánoční 24. a potom silvestrovskou gala večeři, gala party. My ty ceny těch oslav máme zahrnuté v ceně, takže klient neplatí nic extra, takže určitě to stojí za to. A jak říkám, jak v Hurgádě, tak v Marsa Alam, spíš si říct, co od té destinace očekávám, co tam chci vidět. Chci vyloženě teplo, jsem milovník tepla, vitamin D, chci být naložený celý den v moři, takže určitě letní měsíce, ne, jsem spíš takový dobrodruh, chci něco vidět, nemám rád takové teplo, tak potom volit ty měsíce, jak jsem říkala, buď Velikonoce, duben, květen nebo říjen, listopad. Tady máme takovou mapičku našich rezortů. Jak jsem říkala, takové ty hotely, které jsou nejvíce žádané, jsou od letiště kousek, mají krásnou pozvolnou plášť, písek, tak je to právě tady ve prostředku, jak vidíte, Merkur, Aladin, Jasmín Desert. Ty hotely, které jsou na jihu, to znamená Hotel for Arabesque, Stella Makady, tak tady je jasná volba pro slovenský trh. Pokud máte klienty, kteří lítají ze Slovenska, určitě Hotel for Arabesque. Hotel for Arabesque je úplně jeden z prvních nejstarších hotelů v Hurgádě. Výhodu má tu, že má krásnou bílou pozvolnou pláž. Je to hotel, který opravdu je velmi žádaný. A bohužel my na českém trhu tam nemůžeme být, protože to má exkluzivitu konkurence, ale pokud někomu nevadí jet do Bratislavy, mít odlet z Bratislavy nebo z Košic, tak určitě za mě je to jeden z topových hotelů, co se týká právě vitamínu D a pláže. Samozřejmě hezký hotel je i Stella Makady, tam je krásné molo, hotel má akvapark, jenom nezapomenout, že tam je pozvolný vstup do vody tak 500 metrů a potom je to spíš pro šnorchlisty, pro potápěče, protože se tam leze z mola. Tyto dva hotely for Arabesque, Stella Makady, pak tam máme ještě Jazz Makadina, Jazz Oasis, Jazz Aquaviva. Tyto hotely v té jižní části Hurgády v oblasti Salam Hashish nebo na Makády jsou vhodné pro klienty, kteří třeba chtějí se vydat do Luxoru, protože je to výpadovka na Luxor. Zase klienti, kteří uvažují o tom, že by chtěli do Káhiry, tak určitě doporučuji ty hotely na severu, to znamená oblast Palm Beach hotelu a Revive. Hotel Revive je novinka a je moc hezký pro rodiny s dětmi. Má tam moc hezké rodinné zázemí. Má tam spoustu swimupů a je vhodný pro zimní měsíce. Na letní měsíce, potom ještě na Aladinu budeme mít náš Čedok klub, budeme tam mít animátorku, která bude kloubit aktivity a edu, takže zase pro rodiny s dětmi, kteří chtějí mít i takovéto letní animační zázemí, chtějí si od dětiček během dne aspoň na 3 hodinky dopoledne a 3 hodinky odpoledne odpočinout, tak určitě hotel Aladin. Já tady ve stručnosti jenom zopakuji ty hotely Revive Magic, hotel
hotel, jak jsem říkala, je na severu, jak vidíte sami, je opravdu velmi dobře vybavený, má krásnou bílou písečnou pláž, která je zavežená takovými jakoby malými kamínky, nepotřebujete tam boty a je dobrý na zimní měsíce. Jasmín Palace v jižní části Hurgády, je to naše topovka, po Aladinu druhý nejvíce prodávaný hotel, náš hotel Aladin, kde máme Čedoga. A ještě z těch hotelů, co tady vidíte, tak bych zmínila Coral Beach. Vracíme se zpátky, kdo jste s Čedokem už několik let, tak já jako delegátka v Hurgádě jsem začínala na hotelu Coral Beach, takže se vracíme do hotelu Coral Beach. Je to hotel stále pro nudisty a hotel povoluje, je to pets friendly, takže pokud máte nějakého malého pejska a klienti by si ho chtěli vzít sebou, tak s Air Cairem je možné si tam vzít i svého mazlíčka. Marsa Alam. My se teď přesuneme 250 km jižně od Hurgády. Je to letovisko, které má také své klienty. Je to letovisko klidnější, takže pokud máte klienty, kteří chtějí klidnější destinaci, chtějí celoroční destinaci, chtějí si využít jenom svůj rezort, nechtějí se moc vydávat do města, nebo by třeba chtěli jenom navštívit takový jakoby market, Port Galip, přístav, buď s hotelovým busíkem, nebo naší city tour, tak tady bych spíš volila tuto oblast Marsa Alam, kdy opravdu ty rezorty poskytují služby od A až do Z. Klienti tam mají svoje služby, svůj klid, nemusí se nikam vydávat, prostě přistanou v Marsa Alam na letišti, vyřídí si víza, jinak nezapomeňte, že víza se teď zdražovala v Egyptě, takže stojí na místě v bance $30, když si to koupí potom přes naše DMCčko na místě $32 a jinak my to potom máme jako doplňkovou službu za 900 korun českých. Jo, takže jenom nezapomenout, že víza už nestojí nějakých $25, ale všude se zdražovala a v Egyptě zdražovali cenu víz také na místě a samozřejmě potom jediná Marsa Matruh, tam nefunguje banka, takže tam se to kupuje buď u nás, nebo potom na místě přes naše DMCčko. Tak se posuneme dál. Marsa Alam, tam máme celé čártry, nefigurujeme na linkách. Máme zde ty největší města Praha, Brno, Ostrava, ze slovenského potom trhu Bratislava. Jinak bych chtěla jenom trošku pochválit slovenský trh, protože opravdu ten enormní zájem o odlety z Bratislavy do Marsa Alam je neskutečný. Pokud ještě máte klienty, kteří chtějí odlety z Bratislavy na léto, protože mluvím teď hlavně o těch letních destinacích nebo hlavně o tom létě, tak neváhejte, protože na léto Bratislava, nebo odlety z Bratislavy do Marsa Alam jsou skoro na 70% obsazené. A věříme, že i na zimní destinaci to bude takhle dále fungovat, že i v zimu se náš slovenský trh naučí do Marsa Alam létat, protože zatím jsme to měli spuštěné na zimu jenom v Hurgádu, ale právě od roku 2026 spouštíme i zimu. Destinace jako zážitek, kam se vydat? Tak samozřejmě vydat se můžete na pláž se šnorchlem, to je takový největší a každodenní zážitek, protože kdo si balí kufr do Marsa Alam, tak určitě sebou vzít ploutve nebo boty na pláž, vzít sebou šnorchl a brýle, protože každý hotel většinou má molo, 95% hotelů má molo, takže určitě vzít šnorchl, brýle, ploutve a vydat se do Marsa Alam. Nebo potom můžete se vydat s námi do pouště na různé čtyřkolky, na západ slunce nebo i na východ slunce a je možné i potom z přístavu Port Galip, kdo nešnorchlujete, tak na loď Nefertari, je to takové 3 v 1, je to loď, která má prosklené stěny, potom vlastně máte výlet podél pobřeží Marsa Alam a ještě se tam můžete i
smočit, je tam taková krátká zastávka na otevřeném moři, takže kdo si potom budete chtít i vykoupat, tak můžete. Takže určitě to stojí za to a ještě se pak podíváte i do přístavu Port Galip, kde máte potom po uskutečnění této plavby a tohoto výletu ještě nějakou hodinku na nákupy, takže spojíte všechno v jedno a už pak nemusíte třeba celý týden víc z hotelu. Takže to je opravdu Marsa Alam. Jinak, jak jsem říkala, každý hotel má své molo, máte tam možnost šnorchlování každý den. Je tam pár hotelů, o těch budu mluvit, které mají i možnost volného přístupu do moře, ale jak říkám, Marsa Alam je hlavně o tom šnorchlování z mola. Co zde můžeme ještě dělat? Jak jsem říkala, můžeme se vydat do města Port Galip a pokud volíte hotely v blízkosti letiště, tam bych zmínila naše Jazzy, takže to je hotel Jazz Solaya, která je naše exkluzivita, Jazz Der El Medina, potom tam máme hotel Jazz Costa Mares, Jazz Riviera, patří do této oblasti i hotel Steigenberger Alaya, Steigenberger Koraya, tak určitě jste i v blízko městečka Port Galip, kde můžete buď dojet hotelovým autobuskem, nebo, jak jsem říkala, s námi, s Čirokem se tam vydat na City Tour. Já z těchto oblastí bych zmínila hotel Jazz Solaya. Je to hotel čidokový, máme zde exkluzivitu a je to pecka v tom, že jste v oblasti Korája a v této oblasti hotel je přímo u pozvolné písčité pláže, takže můžete udělat i pár kroků k moři a máte pozvolný vstup a ještě tam máte i molo. Takže můžete nejenom šnorchlovat, ale můžete i se koupat. A samozřejmě v této oblasti Korája, v hotelu Der El Medina, je i velký akvacentrum, jsou tam tobogány, takže i pro děti na léto super. Tady spíš musíte využívat v té oblasti Marsa Alam hotelových služeb, ale určitě každý hotel má i svůj shisha corner, takže i zde si můžete vychutnat a vyzkoušet vodní dýmky. Hotely mají určitě spoustu těch à la carte restaurací, takže i zde můžete vyzkoušet egyptskou kuchyni, libanonskou, pak samozřejmě klasika středomořskou, nějakou tu italskou, thajskou, takže i to. A z gastronomie na hotelech určitě doporučuji ráno, když půjdete na snídani, dát si ful a falafel. Falafel, to je takový ten zelený, můj syn tomu říká zelený karbenátek, je to s fazolí, takže oni to tam vždycky smaží ráno u snídaně, takže falafel. Ful je v takových obrovských jakoby šedivých bandaskách s takovou velkou šedivou nabíračkou a jsou to také fazole. Oni je vlastně rozmixují a můžete si to dát do misky a jíst to buď s olejem, nebo si do toho dát, to máte rád třeba hot spice, chili papričku, nějaký ten jejich kmín, pepř. A říká se, že každý Egypťan ráno si musí dát minimálně 1-2 sendviče s ful, protože vás to zasytí a pak třeba do odpoledne vydržíte a nemáte pocit hladu. Egypťané to jedí, když je Ramadán, takže ráno před východem slunce si právě dají třeba 3-4 sendviče s ful, aby se zasytili, aby potom vydrželi půst. Jinak v Hurghadě, v Marsa Alam, v Marsa Matruh samozřejmě naši klienti se koupají v bikinách, ale máme třeba i sekce pro burkiny, ale to nijak naše klienty neomezuje. Aspoň se člověk může podívat na to, jaké modely těch burkin Egypťanky mají, protože jestli si myslíte, že burkiny jsou jenom třeba jakoby elastáky a tričko, tak opravdu v současné době se na to dělají i různé modní návrhy. A třeba v Marsa Matruh, v některých hotelech jsou to opravdu modely a je hezké se na to podívat. Aspoň si člověk udělá svůj názor, protože samozřejmě my, kteří se koupeme v bikinách, jsme pro
místní ženy. Ne divné, ale oni se na nás dívají, že my se můžeme pálit si naše tělo, oni zase, jak jsou světlé, tak se radši zahalí, aby se nespálili. Také když třeba přijedou Egypťani do Česka, tak se diví, proč si tady nemůžou koupit bělící krém. Jo? Takže my používáme pudry a chceme být tmavší. Oni zase Egypťanky používají bělící krémy, aby byly světlejší. Takže klasika, každý chceme, co nemáme. Jak jsem říkala, tady už opravdu v té Marsa Alam je to na rezortech, je to na těch službách hotelů, ale ty hotely opravdu jedou 24/7, 365 dní v roce. Ty all inclusive jsou tam tak vypracované, že opravdu se klienti nemusí bát místního jídla, nemusí se bát různých těch drinků, ale jak říkám, potom, když si někdo v létě dá led, když byl celý den na sluníčku, tak je jasné, že faraonova pomsta přijde. Zase je to destinace, která je celoroční, to bych přirovnala stejně jako k Hurghádě, záleží na tom, jak chcete vaši dovolenou využít. Pokud chcete dovolenou využít opravdu jenom, jak já říkám, na ten vitamin D, tak květen, červen, červenec, srpen ideál. Pokud si chcete třeba vydat z Marsa Alam do Luxoru, protože z Marsa Alam taková fakultativní možnost je také, že už se můžete vydat do Luxoru. Je to sice o trošičku delší, protože vy musíte trošičku na sever do oblasti Safága a ze Safágy se potom vydáváte stejnou cestou jako klienti z Hurgády. Proto, pokud máte klienty v Marsa Alam a třeba přijdou na prodejnu a chtějí do Luxoru, doporučuji hotely maximálně do Port Gálibu. Takže hotely Jazz, Novotel, Casa Blue, Lazuli, Mövenpick, protože to jsou ty hotely na severu Marsa Alam a mají to blíž. Kdyby třeba jeli z True Beache nebo z Royal Breaky, budou to mít ještě o další 2 hodiny. Jo, takže vždycky říkám, kdyby klienti opravdu už přijdou na pobočku a chtějí, my chceme do Marsa Alam, chceme do Luxoru, doporučit hotely, co jsou od přístavu Port Ghalib na sever. Tady máme znovu mapičku a jak jsem říkala, tady u hotelu Casa Blue na sever, to znamená Marina Port Ghalib, Jazzy, Lazuli, Pic Albatros Seaworld, ještě na vrchu je potom Mövenpick, jsou právě ty hotely, které doporučuju na výlet do Luxoru. Další hotely, jako je Sataya, Royal Breaka, True Beach, Dream Lagoon, to jsou hotely na pohodu. Royal Breaku asi nemusím představovat, je to náš nejvíce prodávaný hotel, hlavně i z toho důvodu, že tam potom v létě můžete mít pokoje s 2 dětmi. Je tam i akce, která je hned pryč vždycky, kde 2 děti jsou za cenu letenky. Hodně nás podporujete a prodáváte hotel True Beach a Sataju, takže to je taky super. My tam teď máme novinku Hotel Casa Blue, kdy hotel Casa Mare, který je hned vedle a je součástí rezortu Casa, už bude mít konkurence, my budeme mít hotel Casa Blue, jsou tam na něj super ceny, takže určitě bych vás poprosila o podporu prodeje hotelu Casa Blue. Je tam rozšířená dětská politika, že děti jsou tam od 12 do 16 let. Jo, takže pokud dětská cena a mají třeba děti 14-15, tak to tam mají za lepší ceny. S hotelem jsme se domluvili, udělal nám super nabídku pro děti právě do 15,99. Casa Blue, jak vidíte, je to hotel, který je nově postavený, je to novinka ze série hotelů Casa, takže Casa Mare, Casa Blue. My budeme mít už pouze tento hotel Casa Blue, ale výhodou tohoto hotelu je, že klienti z Casa Blue můžou i do hotelu Casa Mare, můžou tam využít restaurace, pláž, všechny aktivity. Opačně klienti z hotelu Casa Mare nesmí do hotelu Casa Blue. Ano, takže naši klienti mohou využívat i služby hotelu Casa Blue. Je to hotel ultra all inclusive, máte tam prostě opravdu otevřený all inclusive. Samozřejmě zase bavíme se o all inclusive místní egyptské
výroby, co se týká alkoholu, a je to už jenom náš hotel, nebudeme se dělit s konkurencí. True Beach, zase naše jistota na českém a slovenském trhu již druhou sezónu. Je to hotel na jistotu. Pokud máte klienty, kteří by chtěli takovou tu klidnější část, tak prosím jenom tu adults only. Pokud budete mít klienty, kteří mají samozřejmě děti, tak tu klasickou rezortovou část. Satája, zase stálice na českém trhu, je to hotel nedaleko letiště. Je to hotel, který prochází spousty inovacemi, protože hotel Satája, jistě víte, byl u konkurence, pak nějakou dobu stagnoval. Zjistili, že pokud do hotelu nebudou vrážet peníze a nebudou se přizpůsobovat tomu trhu v Marsa Alam, tak o hotel nebude zájem, takže tam proběhla v předloňském roce velká rekonstrukce, všechno je tam opravené, renovované a musím říct, že hotel vypadá mnohem líp než předtím a je to stálice na českém trhu. Z těch vybraných hotelů bych tady ještě zmínila hotel Radisson Individual Port Galip. Je to hotel, který je taky velmi žádaný na českém i slovenském trhu, protože to je hotel, který je přímo v Port Galibu. I když hotel nemá hned u hotelu svoji pláž, ale musíte jít nějakých 300 metrů, když se díváte na moře doleva, na tu jejich pláž. Zase klienti si ho velmi vyžadují nebo ho chtějí z toho důvodu, že třeba jsou klienti naopak, kteří chtějí jít večer si sednout do města, chtějí se projít, trošku prostě vychodit tu večeři, tak z toho důvodu hotel Radisson Individual Port Galip je také žádaným hotelem právě na našem trhu. Pak bych ještě chtěla zmínit na slovenský trh, tam máte hotely Pic Albatros v Port Galibu, máte tam hotely Pic Albatros Palace, Oasis a Sand, který zase nemůžeme prodávat na českém trhu, ale třeba hotel Pic Albatros Palace je velmi prodávaný a je jedničkou právě na slovenském trhu. Takže máte tam i pro slovenský trh své vybrané hotely. Marsa Matruh, takže poslední naše destinace, kam se vydáme, je to letní destinace, je to úplně jiná destinace, jo? Je to prostě pro klienty, kteří třeba už Rudého moře mají dost, chtěli by z Egypta také vyzkoušet něco jiného, mají čas jenom v létě, protože v zimě chtějí využít nějaké exotiky, chtějí krátký let. Nejdelší let je z Prahy a to je nějaký 2 hodiny 50, ale z těch regionálních letišť, z Bratislavy, z Košic, je to necelé 2:30, takže opravdu je to velmi krátký let. Je to let skoro jako když letíte na Krétu. Když letíte do Marsa Matruh, přelétáte ostrov Krétu a je to nějakých 10-15 minut od Kréty. Takže opravdu je to na stejné rovnoběžce. Máme opravdu, musím říct, našlapané ty odlety. Jo? Máme tam Prahu, máme tam Brno, Ostravu, Bratislava, tak to jsou takové ty jakoby domény, ale přidávali jsme třeba i ze slovenského trhu Košice, máme tam kombinaci České Budějovice, Pardubice, takže opravdu ta škála těch odletových letišť na léto je obrovská. Ty klienti mají větší možnosti se do Marsa Matruh dostat, ale zase, pokud ještě máte klienty a chtějí třeba do hotelu Carols, hlavně na slovenském trhu, protože, jak jistě víte, na Slovensku máme větší konkurenci, co se týká hotelů. Takže Carols, Jazz Oriental, určitě neváhejte a klientům nabízejte, protože opravdu tam hotely nenafoukneme. Pokud už jsou třeba ty superiory vyprodané, nemáme šanci vám další sehnat. Ano, takže opravdu ta nabídka je velká, máme tam spoustu hotelů, máme to pokryté na všech těch 7 odletových letišť, ale prostě když se vyprodá třeba superior v Carolsu, musíte klientům nabídnout pak už jenom deluxy nebo v jazzech ty family pokoje. Kam se v Marsa Matruh vydat, nebo proč se do Marsa Matruh vydat? Říká se, že to je egyptský Karibik a stále to platí. Když to srovnáme s východem, to znamená s Alexandrií, v Alexandrii to moře je takové více zakalené.
Marsa Matruh to moře má krásně azulové modré. Kdo tam pojedete na fun trip, tak určitě uvidíte. Je to destinace, která je ještě dost taková, jakoby, bych řekla, ortodoxní, že opravdu tam ještě, když jdete z letiště, tak vidíte takový ten pravý život v Egyptě. Není to nic moderního, ale potom, když přijedete do těch hotelů, tak tam máte svůj svět. Máte tam ten hotelový svět, který je opravdu luxusní, nádherná pláž, ať je to třeba i městský hotel, třeba hotel 59 nebo Safír, ano, jsou to hotely, které jsou třeba v té zátoce, ale opravdu ty pláže a hotely, i když jsou to městské hotely, tak opravdu mají co nabídnout. Můžete se vydat s námi do Sivy. Siva je oáza, která byla celou dobu zavřená, pro turisty znepřístupněná. Posledních nějakých 5-6 let po covidu se Siva otevřela a máme tam celodenní výlet do Sivy. Podíváte se tam na ten Amonův chrám, podíváte se tam do šálí, jak ty Berbeři vlastně žili a žijí, protože jistě víte, že v Egyptě jsou beduíni. Ty můžete navštívit v Tabě, v Šarmu, v Marsa Alam, v Hurgádě. Ale na severu z Líbye přišli Berbeři a Berbeři se právě usadili v té oblasti okolo Sivy a dál už nekočovali. Takže nejvýchodnější Berbeři jsou právě v té oblasti Siva, takže tam uvidíte i život Berberů, uvidíte tam ty krásné datlové háje, protože Siva je největším vývozcem datlí v Egyptě. Jsou tam olivové háje, takže i si můžete potom ve městě v Marsa Matruhu, když pojedete na city tour, koupit různé datlové a olivové produkty. Zastavuje se tam v olivárně, kde si můžete nakoupit od šampónu, mídel, oliváčů, čerstvé olivy, datle. Takže to určitě, pokud pojedete do Marsa Matruh, tak podmínkou je si přivízt něco z oliv nebo z datlí. Potom, kam se můžete ještě vydat, je Káhira. Je to, bych řekla, nejbližší destinace do Káhiry, protože vy přijedete z oblasti Alexandrie a je to hned u pyramid v Gíze. Takže Gízu, Džem máte hnedka na ruce, nemusíte přejíždět celou Káhiru a jak jsem teď říkala, už se nejezdí na Tahrir, na staré muzeum, jezdí se na to nové, takže ušetříte spoustu času. Gastronomie, kultura a zvyklosti. Tak jak jsem říkala, venku v Marsa Matruh je to ještě takový typický arabský svět. Ale gastronomie je tam úplně jiná. Je tam hodně středomořská kuchyně, takže na těch hotelech máte krevety, kalamáry, máte tam tuňáka, lososa, hodně té středomořské restaurace, nebo té středomořské kuchyně, pardon, a hotely tam hodně jedou na různých těch fresh juicech, takže na těch barech, třeba v jazzech u snídaně, když si řeknete o fresh juice, tak je to prostě samozřejmostí. Jo, takže ta kuchyně je tam taková hodně středomořská. Takový ten typický arabský styl, jako rýže, buď hovězí nebo skopové, červená omáčka, to spíš na tom jihu, to znamená Hurgáda a Marsa Alam. Na severu hodně ta středomořská kuchyně. Jak jsem říkala, určitě za mě vydat se aspoň v Marsa Matruh do města. Kdo budete mít hotel, nebo kdo nabízíte hotel 59 Safír, tak jste přímo, jako jsou to městské hotely, takže pro vás je to snazší, hlavně z té 59, kde vyjdete, uděláte 10 kroků a jste ve městě. Jinak ten hotel, když vyjdete do 59, jako když přijdete do jiného světa, zavřou se za vámi dveře a jste prostě v luxusu, krásná pláž, opravdu ten majitel, on je Řek, on se o vás stará opravdu neuvěřitelně,
vaří tam výborně, teď prodělali novou rekonstrukcí, mají tam už ty pokojíčky, které jsou na město, tak mají odhlučněné balkony, takže v pokoji už vůbec neslyšíte to jejich troubení a kolotoče, které jsou tam o touť kousek, takže opravdu pokud klienti chtějí tu kombinaci pláž a večer se projít do města, za mě 59 je prostě pecka hotel. Tady samozřejmě květen až říjen, nemusíte se bát těch říjnových začátků, opravdu Marsa Matruh je teplo už někdy od půli dubna, i konec října je tam opravdu krásně. Jo, moře je tam prohřáté, teploty jsou tam od nějakých 24-26 stupňů. Tady za mě je to jedno, jestli jedete v červenci, v srpnu. Já pravidelně třeba na pracovní cestu jezdím v srpnu a jezdím právě do Marsa Matruh, protože tam je během dne nějakých 28 stupňů, večer nějakých 24, fouká tam krásný příjemný vítr, takže není tam žádné vedro. Tady máme všechny ty naše hotýlky. Carols je nejvíc na západ, Safír 59 uprostřed, Jazzy s Kleopatrou jsou vlastně v tom dění, kde máme ty největší kapacity, a potom Gazala, Jovan a Rixos, ty jsou v oblasti El Alamínu. To už je spíš pro fajnšmekři, kteří třeba chtějí značku Rixos, ale my budeme létat a stále létáme na to staré letiště Marsa Matruh. Ještě bych zmínila nakonec hotel Carols Rivage Chedok Max. My tam máme takovou novinku, že Chedok rozjíždí svoje Chedok kluby. My jsme se domluvili s hotelem Carols, že pro letošní rok to bude jako jediný hotel Chedoku právě na Carolsu. Budete tam mít svoji i Chedok zónu, budou tam se starat o vás animátoři, budete tam mít i různé takové naše upoutávky, jako jsou třeba slunečníky, lehátka, nechci slibovat něco víc, takže opravdu klient se tam bude cítit jako doma s Chedokem, protože opravdu obrandované a ty služby budou všude vidět. Hotel 59, jak jsem se zmiňovala, nebát se toho hotelu, třeba si řeknete, že to je hotel ve městě a že jste byli v Marsa Matruh a ježiši, to město, nebojte se toho, opravdu ten majitel Rami je úžasný člověk, přes léto tam pracuje celá jeho rodina, bere si to dost osobně, na klientech mu záleží a můžu říct, že business modré z nebe. Pak zde máme naši mapičku hotelu Jazz, takže tu si určitě zase vyfotit, stáhnout. Máte tam i napsané, kde se ty hotely nachází. Za mě samozřejmě klasika hotel Oriental a Crystal, kde bude potom i to naše animační dění. Jinak pokud klienti hledají cenu, tak se nebát Neo Almazína Tamarina. A klasika, jak říkám, jsou hotel Oriental a Crystal, kde bude potom i to naše animační zázemí. Jo, tady zase hotel Crystal. Ještě jednou opakuju, pokud už nejsou superior pokoje, nebát se těch deluxů a family pokojů, ale jak říkám, prostě first minute, ještě teď v nějakých termínech nám tam pár pokojíčků zbylo, ale pokud nemáte v nabídce v Resabí superior pokoje, nejsou. Jo, my nemůžeme Marsa Matruh třeba jako Marsa Alam nafouknout, prostě tam se hotely nestaví, musíme vlastně prodávat a vařit z té kapacity, kterou máme. Takže to je ode mě pro dnešek všechno, co se týká Egypta, takže se na vás určitě budeme v Egyptě těšit a přejeme vám hezkou sezónu a salam alaikum.